Super šmart! Martinez, co jsou české národní zájmy? V této chvíli mm -hmm. je to naprosto jasné, potřebujeme zásadní revizi zeleného údělu, potřebujeme zásadní revizi migrační politiky a potřebujeme i zastavit takovou tu snahu o postupné zavádění cenzury takovou oklikou takovými regulacemi, které nakonec vedou spíše k autocenzuře, nebo, nebo, k tomu, že ti lidé si rozmyslí něco říkat, k tomu, že se budou zavádět nové podstaty trestních činů. To, co třeba chce dneska Evropská komise, teda ta, co končila, a co já doufám, že neprojde, tak jsou třeba nové eurozločiny, které budou postaveny na roveň zločinům, jako je terorismus, obchod s lidmi, obchod se zbraněmi. A to budou takzvané zločiny z nenávisti, které budou definovány velice široce. A v krajním případě by mohlo dojít i k tomu, že člověk, který byl říkal, že jsou dvě pohlaví, a který byl zásadně nesouhlasit s tím, aby dva muži měli právo přednostně adoptovat děti, se dopustí trestného činu, protože bude šířit nenávist. I to je možné. A navíc, když to řekne tady, kde to třeba trestné nebude, ale bude to na sociální síti, kterou si přečne někdo v Německu a v Německu podle jejich zákonu to trestné bude, tak ho bude moci stíhat Němcům, že jak říkám, to mají být přezraniční trestné činy který mají být restany, stejně jako terorismus, na celém území Evropské unie. Já doufám, že k tomu nedojde. Ale to zatím je taková vzdálená hrozba. To je vzdálená hrozba svobodně myšlení, svědomí. Není úplně malá, ale to zajímá, jdeme to malý okruh lidí, jako jsem já a pár dalších lidí, kterým hodně, hodně závisí na svobodě. Ale ty první dvě věci, zelený úděl a migrační politika, dopadej tady a teď na všechny a hrozí mít ještě daleko větší dopady. Už teď jsou ty dopady velice špatné. Pokud je o zelený úděl, ten velice tvrdě dopadá na naši konkurenceschopnost, na cenu energie, na naše průmyslové podniky. A pokud o tu migraci, zatím jsme ostrůvek v Evropě spolu s několika dalšími, koho nezasáhla. A zasáhla hodně zemí kolem nás. A samozřejmě to je stejné jako, jako v době před druhou světovou válkou. Ano, my jsme byli ostrovek svobody, ale kolem nás bojily fašistické a nacistické režimy. A tohle je stejné. My jsme u k lidu a slyšíme a čteme, co všechno se děje v sousedních zemích, co se děje v Německu, ve Francii, ve Švédsku a samozřejmě že to vzbuzuje strach. A bojí se, že tato vlna násilí antisemitismu a nenávisky. Která je spojená s touto migrační vlnou, takže se přihlédli i k nám. Říkat, vy jste nebo vy, vy jste nějakým způsobem nacionalistické, nebo se dokonce fašistky, když se toho bojíte, to si myslím, že je velice povýšenecký postoj a ti obyčejní lidé mají právo se bát. Super smart.